Když vyšel měsíc, letěl zpátky k šťastnému princi. Mám ti něco obstarat v Egyptě? Zvolal. Jsem právě na odletu. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštovičko, řekl princ. Zůstaň u mne ještě jednu noc. Nečekaj v Egyptě, odpověděl Vlaštováček. Daleko odtud na druhé straně města, řekl princ. Vidím v podkrovní komůrce mladého muže. Je skloněn nad stolem pokrytým papíry a vedle sebe má v obyčejné sklenici kytičku usklých fialek. Má hnědé kadeřavé vlasy, rty rudé jako granátové jablko a veliké zasněné oči. Snaží se dokončit hru pro ředitele divadla, ale je mu příliš zima, aby mohl ještě psát. Nemá v krvu oheň a zeslábl hladem. Tak já u tebe počkám ještě jednu noc, řekl Vlaštováček, jenž měl opravdu dobré srdce. Mám mu donést jiný rubín. Rubín už bohužel nemám, řekl princ. Jenom oči mi zůstaly. Jsou ze vzácných safírů, přivezených před 1000 lety z Indie. Vyklovni mi jedno a zanes mu je. Prodá je klenotníkovi, koupí si jídlo a dříví na topení a dopíše svou hru. Drahý princi, řekl ptáček, to udělat nemohu. A dal se do pláče. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštovičko, pravil princ, udělej, oč tě žádám. I vyklovl Vlaštováček princi jedno oko a odlétl k studentově podkrovní komůrce. Bylo dost lehké dostat se dovnitř, protože ve střeše zela díra. Tou Vlaštováček prolétl a vnikl do komůrky. Mladík měl hlavu v dlaních, proto neslyšel šum ptačích křídel, a když pak vzhlédl, spatřil na uschlých fialkách krásný safír. Začínají mě oceňovat, zvolal. Tohle je jistě od nějakého velkého obdivovatele. Teď mohu dopsat svou hru. A vypadal docela šťastně. Příštího dne slétl Vlaštováček k přístavu. Posadil se na stožár ohromné lodi a pozoroval námořník, jak lany vytahují spod paluby veliké bedny. Hej, rup, křičeli při každé bedně. Letím do Egypta, volal Vlaštováček. Ale nikoho to nezajímalo. A tak, když vyšla luna, vrátil se k šťastnému princi. Jdu ti dát s Bohem, zvolal. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštovičko, řekl princ, zůstaň u mne ještě jednu noc. Už je zima, odpověděl Vlaštováček. A co nevidět, tu bude mrazivý sníh. A v Egyptě hřeje slunce zelené palmy. A v bahně tam leží krokodýlové a líně se rozhlížejí. Musím tě opustit, drahý princi, ale nikdy na tebe nezapomenu. A napřes rok na jaře ti přinesu dva krásné drahokamy v náhradu za ty, které si rozdal. Rubín bude rudější než rudá růže, a safír bude modrý jako širé moře. Dole na náměstí, řekl šťastný princ, stojí malá prodavačka sirek. Upustila sirky do stoky a všechny jsou zničený. Otec jí nabije, když nepřinese domů peníze. Proto holčička pláče. Nemá střevíce, ani punčochy, ani nic na hlavičku. Vyklovni mi druhé oko a dej je té holčičce, ať jí otec nenabije. Zůstanu u tebe ještě jednu noc, řekl Vlaštováček,
ale oko ti vyklovnout nemohu. Vždyť bys byl docela slepý. Vlaštovko, Vlaštovko, Vlaštovičko, řekl princ, udělej, oč tě žádám. I vyklovl Vlaštováček princi druhé oko a slétl s ním dolů. Mihl se kolem sirkářky a upustil jí drahokam do dlaně. To je ale roztomilý kousek skla, zvolala holčička a se smíchem utíkala domů. Vlaštováček se pak vrátil k princi. Teď jsi slepý, řekl, a tak u tebe zůstanu navždy. Ne, Vlaštovičko, řekl ubohý princ, musíš odletět do Egypta. Zůstanu u tebe navždy, řekl Vlaštováček a přespal u princových nohou. Celý příští den seděl princi na rameni a vyprávěl mu, co všechno viděl v cizích zemích. Vyprávěl mu o rudých ibisech, kteří stojí v dlouhých řadách na březích Nilu a chytají do zobáku zlaté rybky. O sfinze, která je stará jako sám svět a žije v poušti a všechno ví. A o skřídcích, kteří se na velikých plochých listech plaví přes široké jezero a ustavičně vedou válku s motýlí. Drahá Vlaštovičko, řekl princ, vypravuješ mi o podivných věcech, ale podivuhodnější než vše ostatní je utrpení mužů a žen. Není tajemství tak velkého, jako je bída. Vzlétni nad mé město, Vlaštovičko, a vyprávěj mi, co vidíš tam. I vzlétl Vlaštováček nad rozlehlé město a viděl, jak se boháči veselí ve svých krásných domech, zatímco ubran sedí žebráci. Vlétl do temných průchodů a viděl bílé tváře hladovějících dětí, jak otupěle vyhlížejí do černých ulic. Potom se Vlaštováček vrátil a vyprávěl princi, co viděl. Jsem pokryt ryzím zlatem, řekl princ. Musíš je odloupat, lupínek po lupínku, a rozdat mým chudým. Živí si vždycky myslí, že jim zlato může dát štěstí. Lupínek po lupínku odklovala Vlaštovka ryzí zlato, až byl šťastný princ docela šedivý a bez lesku. Lupínek po lupínku odnosila ryzí zlato chudým a děti zrůžověly ve tvářích a smáli se a hráli si na ulici. Už máme chleba, volali. Pak přišel sníh a po sněhu přišel mráz. Ulice vypadaly jako ze stříbra, tak byly jasné a třpitné. Dlouhé rampouchy jako křišťálové dýky visely z okapů, kde kdo chodil v kožešinách, a kloučci nosili nachové čepice a klouzali se po ledě. Chudáku Vlaštováčkovi bylo čím dál víc zima, ale prince nechtěl opustit. Příliš si ho zamiloval. Zobal drobty před dveřmi pekařovými, když se pekař nedíval, a zkoušel se zahrát tím, že mával křídly. Posléze však poznal, že umírá. Měl už jen tolik síly, aby ještě jednou vylétl princi na rameno. S Bohem, drahý princi, zašeptal, smím ti políbit ruku? Jsem rád, že konečně letíš do Egypta, Vlaštovičko, pravil princ. Jsi tu už příliš dlouho, ale políbit mě musíš narty, protože tě mám rád. Neletím do Egypta, řekl Vlaštováček. Letím
do domu smrti. Smrt je sestra spánku, viď. A políbil prince Narty a spadl mrtev k jeho nohám. V tom okamžiku se uvnitř v soše ozvalo podivné prasknutí, jako by se tam něco zlomilo. To se to olověné srdce rozpuklo ve dví. Byl ovšem strašně krutý mráz. Příštího dne, časně z rána, kráčel dole po náměstí purkmistr v doprovodu konšelů. Když šli kolem sloupů, vzhlédl purkmistr k soše. Na moutě ten šťastný princ ale vypadá ošuměle, řekl. Vypadá opravdu, zvolali konšelé, kteří vždycky s purkmistrem souhlasili. A šli nahoru, aby se na prince podívali. Rubín z meče mu vypadl, oči jsou ty tam a není už zlatý, řekl purkmistr. Popravdě řečeno, vypadá bezmála jako žebrák. Bezmála jako žebrák, řekli konšelé. A tady u jeho nohou je dokonce mrtvý pták, pokračoval purkmistr. Musíme vážně vydat nařízení, že tady se ptákům umírat nedovoluje. A městský písař si ten podnět i hned poznamenal. A tak sochu šťastného prince strhli. Jelikož už není krásný, není už ani užitečný, prohlásil profesor umění na univerzitě. Potom sochu rozstavili v peci a purkmistr svolal schůzi městského výboru, aby se rozhodlo, co s kovem. Musíme mít samozřejmě jinou sochu, řekl. A měla by představovat mne. Mne! Volali všichni konšelé a začali se hádat. Když jsem o nich slyšel naposled, hádali se dosud. To je ale divné, řekl dozorce dělníků ve slevárně. Tohle puklé olověné srdce ne a ne se v peci rozstavit. Musíme je vyhodit. I vyhodili je na smetiště, kde ležel také mrtvý vlaštováček. Ten večer padal sníh. A jakoby sněhové vločky pokryly obě ty vzácné věci tisíci třpitných diamantů, když metelice ustala a na jasném nebi plul měsíc nad zasněženým světem.